My nechceme dělat žádné převratné změny. My chceme pokračovat v tom, do čeho jsme se pustili. My chceme být jedním z nejvýznamnějších výrobců zemědělských strojů a technologií pro lisování olejnin a výrobu krmiv na světě a tomu směřujeme každým dnem, každým naším krokem. Ta budoucnost je, že budeme významný výrobce, to znamená nedílnou součástí je vývoj našich produktů, nedílnou součástí je marketing a silná pozice na trhu a nedílnou součástí také je velmi moderní výroba, která je pilířem té naší činnosti. Rok 2016 byl pro nás velice úspěšný, byl opět rekordní v tržbách, ale i tím, že se nám podařilo prorazit na další trhy Severní Ameriky, USA a Kanady, což považujeme za velmi perspektivní. Protože opět jsou to trhy, kde je velké produktivní zemědělství, kam naše stroje bezesporu patří. Zemědělství podléhá klimatickým vlivům a klimatické podmínky rozhodují, zdali se tam pěstují plodiny, pro které jsou naše stroje vhodné. Takže celý ten mírný pás, tam, kde se používají technologie obdobné jako tady u nás v České republice, tak to jsou všechno naše potenciální trhy. Jsou to obrovské trhy a na většině z nich už jsme nějakým způsobem minimálně začali, máme tam partnery a rozšiřujeme náš prodej.
systém prodeje zemědělské techniky stojí a padá s dílery, protože oni poskytují tu blízkost té služby našim zákazníkům konečným, kteří jsou rozptýleni po celé zeměkouli. Takže s dílery já nemůžu říct, že jsem spokojen nebo nespokojen. Díleři jsou naši zákazníci a je důležité, aby díleři byli spokojeni s námi. Наше знакомство произошло давным-давно, это было в 2000 или 1999 году. А самое главное, что мне понравилось, это мне понравился сам господин Ждявский, который имел очень много энергии, который имел массу желания, это было видно, рассказать и показать то, что он делает. Et при этом он гордился. Ce qui m'a personnellement plu et attiré chez Farmé, c'est le fait qu'ils consacraient un pourcentage important de leur chiffre d'affaires à réinvestir dans des nouvelles technologies, de l'innovation. Ça a toujours été pour moi quelque chose, un signe de vitalité dans une société. Donc ça a été un critère très important pour moi. Et bien évidemment, le rythme de croissance que connaissait Farmé à l'époque et qui est toujours dynamique et sur une lancée positive au jour d'aujourd'hui. We have introduced Farmet in Spain, increasing sales year to year. Although the Spanish market is not very big, we decided a Farmet evolution day to day, so that it can develop the most profitable machines for sustainable agriculture in a future world. We started cooperating with the Farmet company in 2005. Since then, we make several business in Spain, and we hope to make new business with new type of seeds or new type of oils that could be produced in any part of the world. Farmet ako kľúčový partner nám ovplyvňuje život v širokej oblasti našej obchodnej činnosti. Rokmi vybudovaná spolupráca sa preniesla až do priateľských vzťahov s mnohými pracovníkmi Farmetu. Наше сотрудничество началось в те времена или на волне, когда все активно увлекались переработкой рапса в биодизель, используя прессы холодного отжима Farmet. Zmieniło się wszystko, bo dziś Farmet to firma o ambicjach globalnych. To zupełnie inny asortyment oferowanych maszyn niż te sprzedawane przed 15 laty. No i odkryłem drugą dywizję, Oil and Feed. Chciałem załadować ekstruder, ale się nie zmieścił. Feedback from customers, it's very good. It's mainly positive, very positive. Многие эту фирму уже знают. И, в принципе, сейчас, если ты говоришь, что работаешь как представитель Farmet, это уже, в принципе, есть знак качества. Выходит так, что Farmet уже меня самого тянет наверх. This is a very good team, very good company, and we hope in the future they produce new technologies that could be useful also in Spain. Farmet очень сильно изменил нашу жизнь. Во-первых, понятие машиностроения, все-таки европейское машиностроение идет более цивилизованно, более лучше, более качественные изделия делает все. Ну и плюс общение с людьми. Farmet позволил нам перешагнуть границы России, шагнуть в Европу. Farmet – это партнер, это компаньон, это мудрый советчик. Это организация, которая не стоит на месте, всегда помогает не только своим сотрудникам, но и дистрибьюторам, дилерам, которые сотрудничают. Это организация, которая готова к диалогу, которая готова выслушать и, наверное, не только понять, но и учесть пожелания своих партнеров. I think this brand, Farmet brand, is really good, and it's growing quickly because Farmet pays a lot of attention to the quality and good assembling, assembling of machinery. This is very important. Поэтому мне хочется сказать одно. Спасибо вам, ребята, за эти годы работы. И я надеюсь видеть вас еще как минимум
столько же. Я готов работать вместе с вами, и я готов идти дальше, развиваться вместе с вами. Mohlo by se zdát, že zemědělské stroje jsou velmi konzervativní a ne mnoho proměnné, ale tak jako všechny obory ovlivňuje i zemědělské stroje vývoj všech vědních oborů. Takže zemědělství směřuje k preciznímu zemědělství, ke zpracování dat a optimalizaci veškerých činností na poli podle aktuálních situací, podle výnosů, podle stavy půdy a tak dále. Takže máme i mnoho výzkumných projektů, které právě řeší adaptabilitu a přizpůsobivost strojů pro konkrétní podmínky na konkrétní poli, tedy precizní zemědělství jako jeden směr. Bezesporu dále je to směr zvětšování výkonnosti. Takže produktivita a tedy efektivita, což je naše motto, the effective technology, efektivní technologie, které poskytujeme našim zákazníkům, to je náš směr. No a dopady do výroby, dopady těch základních myšlenek průmyslu 4.0, nejenom automatizace, ale větší adaptabilita, která právě nám, nevelkosériovým výrobcům, může teprve přinést a zpřístupnit té plody té automatizace, té první průmyslové revoluce, která mohutně ovlivnila ty velkosériové výroby, jako je automobilový průmysl, a právě průmysl 4.0 a adaptivní možnosti jsou právě výzvou i pro naše malosériové výroby uplatnit všechny ty moderní automatizační prvky a zbavit lidi té namáhavé opakující se práce a přesunout tu hlavní činnost do programování a tvorby té adaptability. My chceme a musíme jít neustále dál, takže naše budoucnost je v dalším rozvoji našich produktů, ve vzdělávání a stmelování našich pracovníků, abychom mohli být stále partnerem zemědělců a opravdu vyspělého moderního zemědělství. To, co ale nechceme a nemůžeme měnit, je úcta k tomu zemědělství, úcta k půdě, úcta k lidem, našim pracovníkům a především k našim zákazníkům. To jsou hodnoty, které měnit rozhodně nechceme a nebudeme. Do budoucna je nejdůležitější zůstat čestní a féroví, aby nám naši zákazníci a partneři věřili a abychom naplňovali naše motto, že nedodáváme hromadu železa. My dodáváme našim zákazníkům řešení, my jim dodáváme komplexní služby a to je v našem mottu The Effective Technology and Complex Services.